Torčus, přátelé, vítám vás u mého názoru na dvojku úžasňákových. Po 14 letech jsme se dočkali tohoto velice vytouženého a očekávaného pokračování, který oproti ostatním pixarovským sekvelům typu Auta, Příšerky Zero nebo Hledá se Nemo dávalo alespoň trošičku smysl. A to nejenom z finančního hlediska. Brad Bird se vrátil na režijní stoličku a co je důležité a podstatné k tomu, aby tu zaznělo, rodinka Parových se skoro vůbec nezměnila. A vlastně to myslím pozitivně a dobře, protože je velice důležité, že ty postavy zůstaly zachovány. Ty charaktery jejich jsou stejný jako v tom roce 2004, kdy jsme koukali na jedničku. Ta situace, ve které jsme hození příběhově, přímo navazuje na závěr prvního filmu, takže tam máme podkopávače, máme tam tu akční sekvenci, která vlastně skončila v jedničce po tom, co Dash vyhrál druhé místo v závodě. A je to strašně super, že tu nemáme jistý timeskip. Já jsem si to upřímně přál v době, kdy pokračování vznikalo, tak jsem si říkal, to by bylo fakt super, kdyby ty postavy zestárly. Kdyby Jack byl třeba 8-letý, kdyby Dash byl 18-letý a podobně. Jenže, když jsem ten film dokoukal, nebo když jsem odcházel z kina, říkal jsem si, že je vlastně pěkný a je vlastně super, že se rozhodli touhle cestou a opravdu jsme jenom pokračovali v tom, co jsme viděli v té jedničce. Je to takový jako rozvětvení jedničky a funguje na jedničku. Fakt. Já jsem řekl spoustu jedniček v jedné větě. Každopádně, ten film je skvělej, má nádhernou vizuální prezentaci. Opravdu akční sekvence jsou jedny z nejhezčích, co můžeme v animovaných filmech najít, a to včetně Výcvičit draka či Kung Fu Pandy. Na druhou stranu tu máme i perfektní příběh, a teď nemyslím originální příběh, ale příběh, který se nebojí tnout do živýho. Řeší se tam politika, řeší se tam rodinné vztahy, řeší se tam vztahy nejen rodinné, ale i třeba manželské nebo vztahy vztahový, takže tu máme nějakou romanci. Je tu spoustu zajímavých jako konexí k tomu, jak společnost funguje, jak jsou zžíraní reklamou, jak jsou ovládnutí a posednutí právě nějakou společností a celkově, jak ten dnešní svět funguje. O tom, jak existují předsudky, o tom, jak člověk se bojí něčeho neznámého a o tom, že člověk vidí jen to, co vidět chce. Takže oproti ostatním animákům, kde se řeší jenom to, aby to prdělo, aby to vypadalo dobře a aby se děcka bavili, tak úžasňákovi místo toho mají scénu typu Helen a Bob se baví po tom, co uspí děcka u bazénu, o tom, v jakém jsou srabu. A to je úžasný. Je úžasný, že tu máme animovaný film, který by ale vůbec nemusel být animovaný, ale klidně mohl být hraný a fungoval by úplně stejně dobře. Jenom díky tomu, že je animovaný, tak samozřejmě ty akční sekvence jsou velkolepější a daleko takový víc wow. Ale celou dobu jsem si říkal, tyjo, ten film má takovej animační přesah, že by úplně v klidu fungoval jako hranej, což se oproti ostatním animovaným filmům fakt nedá říct. Takže to nejdůležitější a to nejpodstatnější je, že úžasňákovi, to srdce těch úžasňákových, který bylo už v jedničce, a to jsou právě ty scény, kdy se řeší vztahy, politika, společnost, ukrývání se, tak to je přesně to, co zůstalo zachováno i v té dvojce. A to je sakra dobře. Já jsem se strašně bál, že to dopadne jako Dory, po případě Příšerky Zero, pokračování, že už bude vyloženě jako na tu sáska na jistotu, že tam budou ty známé postavy, bude tam spousta humoru, ale že se zapomene na to jádro pudla. Tady se na jádro pudla nezapomnělo a navíc vám tam představí Mývala. Jep. Mývala je nejlepší nová postava úžasňákových dvě. Stojím si za tím. Jeho bitka s Jackem je to nejlegračnější. Teď jsem to určitě řekl špatně. Co jsem viděl v animovaných filmech za posledních kolik? 5 let? Je to fakt zábava, je to super. Musím říct, že je nádherný po takové době vidět tuhle rodinku. Užil jsem si to neskutečně a i když je příběh hrozně jednoduchý, tak ty jednotlivé scény, ty jednotlivé sekvence jsou hrozně silný. Ty dialogy mezi postavama, kdy Bob říká, potřebuju uspět, aby uspěla moje žena a aby uspěla naše rodina. Ty dialogy, ve kterých on řeší, že to všechno zvládne, že on prostě to dokáže, že dokáže prostě svoji ženě. Že na to má, to je nádherný, jako nádherný paralely k tomu, jak funguje dnešní svět. Jsou tam silné náznaky feminismu, jsou tam silné náznaky politických stran. Bavilo mě to, je super, že dokáže v dnešní době vzniknout animák, který zabaví ty nejmenší, ale na druhou stranu si i ten dospělý z toho vezme spoustu věcí. Takže za mě velký palec nahoru, nádherná prezentace úžasňákových, fakt nádherný obsah, nesklamalo mě to. A i když je jednička lepší, protože přeci jen byla první, a dvojka už má bohužel horší nějakou pozici, tak jsem byl nadmíru spokojený a určitě to patří spolu s Toy Story 3 k těm nejlepším animovaným pokračováním vůbec. Takže lidi, pokud jste to náhodou ještě neviděli, běžte na to, najdete tam spoustu super, super schopností, spoustu super nových hrdinů, Void je třeba fakt úžasná, Záporáka sice odhalíte po polovině filmu, ale nevadí to, vůbec to nevadí, protože to má silnější stránky úplně v jiných věcech.
Na jednu stranu je trošku možná škoda, že tam nemáme podobně opulentní a nezapomenutelnou scénu, jako je třeba Dash utíkající v té džungli proti těm lítajícím talířům, kdy ho tam syndrom vlastně honil. Ale na druhou stranu je tu spoustu akčních sekvencí, které naplno využívají schopnosti těch superhrdinů. Takže to není o tom, že někdo má červí díry a udělá tam dvakrát červí díru a tím to skončilo. Tady se to naplno využívají ty schopnosti. A je to fakt super. Takže přátelé, já jsem byl nadšen, líbilo se mi to, bylo to zábavný, bylo to nádherně barevný, mělo to přesah jako jednička a zkrátka udělalo to animákům fakt krásnou službu, protože ukázalo, co všechno se do nich dokáže narvat. Za mě teda palec nahoru, dejte mi vidět, jak jste to cítili vy, co celkově říkáte na tenhle snímek, jestli vás to zklamalo či nesklamalo po takové době, no a jestli byste si dali i trojku, protože co si budeme povídat, trojka přijde, ty tržby jsou enormní. Ode mě to teda všechno, uvidíme se u dalšího videa, budu se těšit na vaše komentáře, mějte se krásně a zase někdy.